Tak pardon, je to osud, že všichni láteří. Proč nevyrostl dosud hrb na mé páteři? Co dítě spal jsem skrčený, když trápili mne půstem. A tudíž chodím vzpřímený, sapidí mužích vzrůstem, jak račte vidět. Šla krása jiným dětem, a tudíž sudičky mne učinili skřetem na úkor hlavičky. Když vyňali mne z kolébky, já neplakal jsem dosti. Dali mozek do lebky a trochu výřečnosti, dost smutný dar. Já záhy nožky zvedal a vlastním vzpomínku, že v začátku jsem shledal, že vlastním maminku. Však se známy vsi s rodinou, já poznal první zmatek. Ač maminku mám jedinou, mám velké množství matek, které mne chtějí. Nuž věru není slastí, když děti poznají, že jednou jsme se vlastí a jindy partej. Že matkou je kdo zažádá, je matkou lidské plémě, pak matkou jsme se armáda, v zápětí pak země, matička naše.